Co je poslední? Já. Dobrý. Takže, tady se nacházíme právě v té chodbě Hadice. No, jak můžete vidět, tak ty důvody, proč tohleto nemůže být normálně zpřístupněny, jsou celku jasné. Tady ta krátníková výzdoba není zas tak bohatá, ale už můžete vidět poměrně zajímavé syntrové náteky. Syntr určitě tam vápenatý. Voda, když protíká vápencem, tak se bude sbírá ty minerály a potom, jak zůstávají kapky na stěnách, pomalu se odpařují, velice pomalu, tak vlastně vznikají tady tyhle ty náteky. Klidně může vznikat 10 000 let. Tady, na tom stropě, tady právě to snížené, tady můžete vidět takzvané inverzní škrapy. Voda, jak tady proudí, tak to turbulentní proudění vymílá tady tyhle ty kaviče. No a způsobuje to, že se vytváří velice osté hrany. A tohle je právě to místo, kde si ten člověk rozbil tu hlavu, jak jsem o tom mluvil. Je to jako vždy.